hráčem utkání vyhlášen Roman Potočný. Roman, já vám předávám tady cenu, už vám asi nepogratuluji, protože jste si tady přinesl pomocníka. Děkuju. Vy jste střelil branku, jak jste tam viděl? Viděl jste, že třeba Kladrubský je tam ve špatném postavení, nebo? No, to ani ne, spíš Malča dal skvělý balón a já jsem dobře zavřel zadní tyč a snažil jsem se do protipohybu, naštěstí tam propadlo do té branky, takže jsem byl rád, že to tam spadlo. Kladrubský vás potom atakoval v 16. tak vy jste byl natolik otřesen, že jste si na tu penaltu netroufnul jít kopat, nebo věříte, že faulovaný hráč by neměl? Ne, já jsem chtěl jít kopat, ale Kamil mě poprosil, jestli bych mu ji nechal a proč ne, já jsem gola dal, nejsem určitě lakomý kluk, takže on to asi potřeboval trošku zvednout sebevědomí, takže dal jí, tak ani mu nemůžu nadat, že mi to sebral. Jak hektický to byl dneska pro vás zápas, také jste museli otáčet? Jo, a myslím, že to bylo pro lidi hezký, škoda, že jich nepřišlo víc, ale jinak to... Myslím, že 6 branek je krásný fotbal, bylo to... jsme dostali pak 2 rychlý góly a naštěstí jsme rychle srovnali a druhý polčas si myslím, že už byl v naší režii.